Tak, zavřeme nádržku, dali jsme auto do držky, zavřeme si nádržky. Tak přátelé, já vás zdravím. Dneska už jsem v pohybu a přesouvám se z místa A do místa B. Kam se to přesouvám, to se rozjíte během videí, jak se to bude odvíjet. Každopádně jedu na pobyt zdravotní, takže teď jenom zjistíte kam. Ale můžete hádat. Máte i možná nápovědu, možná lichou nápovědu. To je všechno na vás, jak vy se prostě, přátelé, o tom rozhodnete. Takhle to funguje. No a vy si zatím můžete lámat hlavou, kam to vlastně směřuju. Možná, že to někdo poznal podle cesty, možná, že už to někdo odhal podle toho, co má v sobě, a možná, že už to prostě celkově má, to tady zná to okolí. Jo? A můžete psát do komentů, kamarádi, to je tady dolů pode mě, do komentů, můžete psát, kam se to jde. Jelikož myslím si, že až další dílek se to dozvíte, to je to trošku taková openařina, a bude se vám tak jako jemňouce otevírat, kam to ten šipčík vlastně, kam to ten šipčík vlastně jede. Tak si myslím, že byste to mohli tipnout, kamarádi, že už pár niancí a prty, co byste to ještě netipli, tak přijde ještě taková malá nápovědička teď, tu tom kousíčku videa. Takže já jsem dojel, teď si jdu zkusit, jestli dostanu check-in a vlastně potom se půjdu zabydlet na hotel a pak mě čeká tenhle ten maraton, to lítání,
doktor, sestry, všechno. Jo? Záměrně neukazuju přesně, co je za mnou, aby jsme to asi proflákli v prvním momentě. A... Tak kličky mám, kamarádi. Takže teď si dát auto pod tylku, tady za rohem, a vyskladnit se, takže check-in máme. Super, byli strašně hodný, jako milý, jako opravdu. Už jsem, ještě mi čeká tenhle to, ty různý almanachy, ale fakt superový milý holky a můžu jenom doporučit. Takže já se kon tady otočím, najedu si tadyhle. Tohle jsem dle. Na mrcasím. Zajedeme sandle. Jako hlavně jako babču nepřejedeme. Hup. Najdeme si sandle. Hupla. Jsme tu. Tak. A jdeme se vyskladnit, kamarádi. Takže mám vybalenou, přátelé. Jsem nastěhovaný. Zavíráme moje postel. Tak. Míša je tady. Moje koupelna. A já jsem se vykoupal. Tady jsem já. Tak, přátelé, a mizím do se pryč. No, tady máte. Tady mě máte. Tady. Tak máme třetí odpoledne. A já už mám napsané procedury. Kamarádi, převážně budu pořád ve vodě. Jo. Mám radost, ale už jsem strašně unavený. Teď se ještě musím zpátky došourat na svůj hotel, ale je to tady krása. Můžu vám říct, že vy teď budete říkat, vy jste nenatáčel, Lukáši. Hele, se, jako jdete na sesternu, pak jdete k lékaři, pak na sesternu pro procedury, tak fakt nemáte jako čas nebo náladu furt něco jakoby natáčet a není ani jako, co byste na tom viděli, vyšetření. Ty vole, ten maraton. Tak, všechno zavřít a jdu se proplavčit. Proplavčit, kamarádi. No, teď kam to začíná, no a teď musím se vyplavit. Jsem tu sám. Jsem tu sama. Tak jsem tohle předtím, tak tu bylo lidí jak nameteno. Takže kamarádi, já se půjdu zaplavat, ale zase na to těším. A je to nádherný bazén. Má to hodně vzpomínek. Teď kolem nevím, jak se to přesně vychází. Tady jste mi mohli vidět před x lety. Ano, když já vidím. Bude se chvíle, tak jsem tam, kde jsem se učil chodit. Je pravda, že na fotografii vypadá takhle. A to je strašně tomu takhle, strašně zamešlené. Nicméně, já si takhle dneska vlastně mám chodit na chvíli den. A užívám si co chvíli. No a chvíli jinak než jde na bazén. Jestli jde o rehabilitační a zemský pobyt, to se dojde časem. Hlavní je, tu tady se. Tak. A já se to ještě zároveň. Tak nevím jak vy, já jsem dokonale, kamarádi, dokonale vyčvachtaný. Vyráchaný, vyčvachtaný, přátelé, to je nádhera. Je špička. Tak, zpátky do šatny. Vlastně už to máme, protože jsem chodil, já mám tu pásku. Tak, to je nádhera. Teď koncem před sebou, přátelé, to je ozdravná. Tamhle krásný protiproud, krásný teplý bazének. A nádherný výhled, jo, až plaveš, tak máš takový špičkový výhled. Ty vlasku, to je paráda. Spršit? Zákaz skákání. Tak, zákaz skákání. Tak já se ještě spršit a potom oblíct. A teď taky jedno vzniká to, ale nebudu říkat nic. Tak. Dobře, ti
tím neukážu, jak se říkám, ten kose. Ale neříkal jsem, že neukážu, jak vypadá ten kose. Tak, košili. Výborně Amerika. Tak, košilku. Košilku, můj výmadlu, zelenou. Tak, no, a to bych mohl tím zelený. Prvé, se všechno řeknalo. Korálky mám. Korálky mám. Kamoty mám, klíčky mám. No a já jsem kompletně a můžu jít hotelu ven. Ještě se upravíme, aby jsme nepobužovali. Tak, koukám na skřínce. Nic není. A můžu jít ven. Teraz jsem vykoupanou. Tak. Hup. Pleden. Večeři, jak po vejprasku. A já vám to musím říct popravdě. Já jsem dneska byl dát ještě jednu. Jakož mi ten bulgur nějak nejel. Dám kavčo. A pak se těším, že si dám cigaretu. A pak se těším, že se prostě nějak natáhnu. Ale teďko jsem nějak znovu zrozený. Teď to nemá vyslovně chybu. Je, to je žrádlo. To je žrádlo. Na Labutí jezero. To budeš koukat. Tak, šupky doky. Lorky jsou. Tak, tak, tak. A teď si jde ještě tohleto. Krásný ráno. Ospalci. Hledajte se, teď plně něco kolem 7 ráno. Je sobota. A já jdu se na proceduru. Dneska mám jenom 2. Nicméně, možná říct, že se všechny jako rozespali. Ale dá se to. No, dneska koukáte, co se zase děje. Pod pokličku, co mě čeká a nemine. Od spalci. Tak stojíme zase. Máme taky provizorní studio. Jsme na ceduli, na směrovce postavení, ale kamarádi, dnešní den je sobota. Jste mě rozespalý, ano, šel jsem do určitých koupelí. Nicméně, zvrátil se lečím a tu sobotu je takový trošku teď je volnější. Chci si půjdu vykoupat do bazénu, ale teď je kolem 9:30 a mám po procedurách. To znamená lítání. Vy jste se ptali, kdy bude most. Přátelé, až budu trošku čas, tak ho dostříhám. Nic jako se nedá dělat. Času tu moc není a spíš více tady na tom pracuje na mým tělesným deficitu než na videí, ale nebojte, druhý díl Brixu bude. Ještě mi zbývá jeden díl, to je ten psychodavča, a potom už se to bude rozjíždět plynule ty vlogy, tak to, co dělám právě tady. A vy potom budete hádat, kde to stračím. No a to je pro dnešní mini vlog všechno, jestli mi to krásně, já se sám loučím a vlastně se neloučím. Půjdeme spolu do bazénu. Do bazénu. Já ten bazén, tam půjdu za vteřinku, kde se to pokračo. Já, Gerhard. Jo, jim se to komentu.
Ne, moment. Já. Tak pardon. Já tu přátelé za chvíličku teda půjdu na ten bazén. Nicméně, takže si udělám jednu. A to je proto, co se bych chtěl závidět, ale těším se. Dělal to, že kavče dopitý, po kafe jste popřední, po hrneče. A půjdu za chvíličku vykoupat vedle. Je, já se těším. To je paráda. Kde si to bolí? Tak to byla otázka. Nemáš jinou otázku? Tak, kamarádi. Točko. To chci ještě vzít. Brýličky. To je vlastně chybunka hodu, že? To víš taky? Tak. Brýličky. Zapomnělo. Hodinky. Tak, no a za to plnou vidět, kamarádi. Tak, teď usunem, šup, tak, co máme, a zamaskováno, tak, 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 nic se nezapomněl, mám všechno, doklady mám, kličky mám, a můžu jít vesele, zase dál, jdu dál, teda koukám, kamarádi, ty už mě docela sluší, zela jsme koukám, kdybych nebyl nemocnej, zmrzačenej, že jsem docela hezký člověk, když se na to podíváš, takhle, tady je ta protáhní páska, to ani vidět. Tady jsem já. A dokonce můžete vlastně říct si tu věc, že docela poznat, že už jsem i zhub. Ty vole, ještě ženský po mně pojedou. Tak, zavřeno. Na jednu, čas oběda, a jak se říká, frajeřina je zebe. Přátelé, frajeřina, na tu kašlu. Ochladilo se a měli na stejnou záda, takže já jsem si ještě šel pro mikinu. Teď čekám na kolegu, na Míšu a pojďme se najít. Tak. Mašinka. Další indicie.